Hrůzostrašný čas. No, přátelé, tohle je vlastně první video z přípravy na Clash of the Stars 3. Takže na zdraví. Za 15 minut mám být, je pondělí, za 15 minut mám být vlastně v Sokolovně, čeká mě MMA trénink. Po MMA tréninku budu muset rychle letět domů na vařicí. A jedu na celý den do Prahy právě dneska natáčet reklamu, takže dneska bude fakt celkem hodně náročný den, obzvlášť když jsem spal tady necelý 3 hodiny, tyhle, v prdeli. Naštěstí zítra máme až tak volno, zítra máme jenom kulturistický trénink. Nebudeme předbíhat, každopádně teď si tady vypiju protein s ovesnýma vločkama, které jsou dole. Tak to do sebe rychle hodím, letím na ten MMA trénink a pak, jak říkám, no, nachystat se do Prahy. Reklama má být pro Clash of the Stars 3, jako vím už, jak má vypadat a tohle, no bude to hodně, bude to asi hodně crazy, to asi uvidíte v tomhle vlogu. Takže se máte na co těšit a já jdu teda rychle něco dělat, ať stihám, to teda k úvodu. Sledujte, co se bude dít dál. Tak jdeme na to. Čo, vůbec nevím, kde jsme, tady tuhle část Prahy vůbec neznám. Kačerov a tady tyhle a tuto část. Asi ne. No, ráno, přátelé, trénink samozřejmě kurevsky náročný, pak rychle dom, rychle navařit. Vlakem do Prahy, teď jsme v Praze, to už jste možná poznali, unavené jak svině. A jsme nějakých 400 metrů od místa činu, kde se bude natáčet reklama, tak něco z toho tam lehce natočím. To uvidíte i někdyby z pohledu, z druhého pohledu, ze zákulisí, no a tak dále, takže koukejte. Prosím? Příprava na tebe? Já myslím, že výborný. Nebo tak na každém tréninku dostávám do tlamy. No tak jedině ve stylu. Na každém tréninku dostávám přes hubu, tak asi dobrý. Jo, pro jistotu se zeptej, pokud tomu tak jako jsi je. Jsi připravený, Jarouši? Tak je, stylu, tak je to, tak je to MB. Jsi vždycky připravený. Čekaj, to je nějaký behind the scenes, nebo? No to je tak všechno. Behind the scenes. Ano, Carlos ano. Benda, YouTube kanál. Brothers the scenes. behind the brothers. Yes. Yes. Jo, tak proto se zvolil, vole, aby jsi jako... Ne, ty pi... Východně jako starou. Takže, sešli jsme se to dnes. Kluci, vy si dět nebudete na základu, můžete si prvovat do scénu. Se s osvětlovačem vymyslete strapo na elektrické křeslo. To potřebuji. I pobědí za něma. Já tomu říkám strapo. Přijel jsem z Prahy. Vyvenčil psi, něco do sebe hodil, ale něco do sebe hodil a šel si lehnout. A probudil se 10:30 v noci. No každopádně, kdybych měl nějak shrnout dnešní den a to natáčení té reklamy, tak zase jako super zážitek. Vlastně poprvé jsem tam potkal nějaký nový tváře, že jo, co jsou a budou na Clash of the Stars trojce. Ale jsem rád, že tady to natáčení reklamy máme teďka takhle rychle za sebou. Vlastně, když byl Clash 2, tak ta reklama byla, tak to natáčení té reklamy bylo jak kdyby někdy v polovině mezi tiskovkama, samotným zápasem a tak dál. A to teda se musím přiznat, že, a to jsem ještě musel jít do Prahy dvakrát, protože tam to bylo rozdělené na dvě části. Babišek. Takže teď jsem fakt rád, že to máme teďka takhle hnedka na úvodu, hnedka z krku, hnedka za sebou, protože přece jenom je to jako na deal, jo, a tohle. Ale jako, jak říkám, super věc, super zážitek, no. Teďka vlastně příští pondělí mě čeká první tiskovka a potom vlastně bude nějak měsíc a půl, tak nějak klid a pak už ten závěr, kde bude možná nějaký before the clash, nebo jak se tomu říká, a tady tyhle věci. Každopádně,
pár takových zajímavostí k dnešku, jak říkám, to natáčení a tak dále, ta samotná reklama určitě zase bude jako perfektní, to bez debat. A co mě vlastně překvapilo, a musím zdůraznit, že mile překvapilo, tak byl doopravdy jako Jarda Kotlár, jo, se kterým vlastně teďka, jak jsem tam přišel, tak on za mnou přišel, podal mi ruku, pozdravili jsme se a úplně v pohodě, jo. On fakt jako, on je prostě Jarda, jo, to je jméno k němu se dá, on je fakt úplně v pohodě typek, hodný člověk, jo, teda občas se snaží být za každou cenu vtipnej, jo, až je to jako někdy trošičku jako trapný, ale tak kdo z nás ne, ale fakt musím říct, že jako celek, on je v pohodě typek, on je fakt prostě dobrý a je to ten typ člověka, se kterým prostě by mi nikdy nedělalo problém, prostě na chvilku sednout, pokecat, jo, cokoliv, dát tu grilovačku ve stylu, nebo fakt cokoliv, protože na něm jde vidět, že on není žádný zmrt a tohle, on je takovej, fakt, viděl jsem ho poprvé v životě, jo, a byli jsme tam, já nevím, asi přes tři hodiny, a fakt jako, prostě v pohodě typek, co se mě trošku nelíbilo, tak, jako, tam byly i holky, že jo, nějaký, co mají zápas, nebo co se tam pohybovali, fakt nádherný, že jo, holčiny tam, pohybují jako kočky a tam on tam na nějaký vole nějak, já teď nevím, jestli ty vole mňoukal nebo štěkal něco takového jako hrozně vtipný, no tak to mi přijde jako takový jako píčovina dětinská, ale jako spíš, že si to těm holkám nebylo nepříjemný, ale jak říkám, on se snažil být vtipný za každou cenu a to se takový kraviny, ale jako fakt on, ty vole, až mě bude líto ho nebo se s ním mlátit, ať už vyhraje on nebo já, tak ale věřím, že po zápase budeme fakt v pohodě, budeme vole na styl někde spolu v klidu grilovat. Takže to k tomu. No, mě teďka čekají samozřejmě další náročnější pracovní dny, do tohoto MMA, do toho kulturistický tréninky, makat, dřít a tady tyhle blbosti. Uvidíme, co nám následující dny opět přinesou, no. Takže tak, já jdu teďka teda vymenčit psi, protože jsem spál tady na 3 hodinky skoro. Jsem byl úplně mrtvej, tyjo. Jsem přijel vlastně nějak, no na 3 hodinky, na 2 hodinky jsem lehnul. Jsem přijel fakt úplně mrtvej a... Takže tak. A já jdu něco dělat. Vymenčím psi, udělám si nějaký jídlo, asi si udělám, já nevím, 5 vajíček. S něčím, míchaný vejce si udělám nějak, ať tam doplním bílkoviny a mrknu na druhý díl Rodu draka, dneska vyšel, vlastně hra o trůny, jo. A budu si pak zase lehnout, no. OK plán, do dnešek už, na zbytek ne. Jardo, co tady bábíš? Blbínu mě zneužiju. Blondino, ahoj.